Takže já vás vítám u mého videa na Já vás vítám u mého videa návodu, jak si dát do Minecraftu jak si dát skin do Minecraftu defaultní, jakože prostě když máte nějaký skin, já mám teda daný ten, jsem si dal svůj i přímo do toho i do jsem si dal rovnou do Minecraftu. Třeba tady tenhle ten, když máte, tak když ho má, to máte třeba v počítači, tak musíte otevřít updata, nebo to prostě najít v, anebo to můžete najít přes počítač, když máte XPčko, což budu mít asi taky zrovna. Kdo se dělal v Let's Play na Terrarii, jsem vám to říkal. Takže tady bude program file dáte a tady budete mít u MK budete mít daný Minecraft. No, prostě to tady budete mít daný, pak to otevřete a tady bude tohle to. No, mám tam tady ty mini item, co se musím přiznat. Otevřete bin a tady budete mít napsaný Minecraft. Můžete na něho kliknout pravým tlačítkem a otevřít v programu WinRAR Archiver, stačí trial verze. To si stáhnete, buď na slunečnici, ulož to a ve formátu exe, to je vlastně instalačka, to je lepší, když si stáhnete tohle, protože vám to vlastně udělá takovou blbost, že že se to vlastně stáhne rychleji, takhle vám to řeknu, já už taky nemyslím, moc kecám, málo myslím. Pak jak to budete mít otevřený ten Minecraft VR, tak zajdete do mob a tady máte všechny ty moby, já mám zatím verzi, tady mám jenom verzi 1.8, už je plná verze, ale já mám tohle puštěný, protože mám nechaný tohle, protože jsem měl verzi 1.7 a to se mě vůbec nesekalo, bylo to v pohodě a od 1.8 se mě to začalo sekat, tak nechci updateovat dál. Tady třeba otevřu tu krávu, vám ukážu, to prostě takhle to vypadá. Jo, můžu vám taky udělat na to ten. Můžu vám, teoreticky bych vám na to mohlo udělat taky nějaký skin na moby, ale moc vám to nezaručuju. Ale tady mám tady Harpng a já ho mám daný i takhle jako defaultně navíc. Takže to prostě vezmete ten skin, dáte si ho do toho. OK, to se vám tam přetáhne, tady vám to zůstane a budete to mít tady. Takže to prostě otevřete najednou a budete mít tam ten skin. A když si otevřete Minecraft, to už můžete vypnout. Jsem chtěl hrát, jako jsem si tam chtěl dát Megacraft, ale prostě různý blbosti a to vlastně nebylo, moc se mě to potom nelíbilo. Co to je? Co to za hack tohle? Prostě si pustíte Minecraft. Nechci, abyste to moc viděli. Tak, jak to máme udělat? Počkat, já tady musím ještě něco udělat. No, už to mám. Akorát kamoš mě volal, jsem si musel vypnout Skype. Jsem se odpojil. Co jsem chtěl říct? To se prostě zapnete. Já se to musím nechat načíst, protože ten hyperkam na mě moc nestíhá, protože já jsem strašně rychlej na tomhle. Sice už je to asi načtený, ale zvětšíme to. Wow. Já teďka hraju na Skybloku, používám tu many items.
jinak bože, ten jediný se mě neseká, jinak tady mám lásné na boží středisko, to si vymažu, už to nepotřebuju. To boží středisko to mám prostě úplně krásně, to mám udělaný úplně profesionálně, skoro se dá říct. Jako mám to vážně krásně udělaný, měl jsem to všechno bez hacků, jo, tady jsem se objevil. Takové ne moc dobré věci jsem spadl. No, vy to vidíte asi až teď, ale no, já to nechám načíst. Teďka každopádně já si stavím takový domeček z vlny a různých blbostí, podle mých nápadů. Sice nějaký tady tyhle ty, jak vidíte tady u okýnka, tak to jsem si dělal sám. Ale tak, já mám postel, věci. To budu točit asi potom, asi nebudu. No. Vidíte tady prostě, no, tu mě nechám, se radši to vypnu. Vypni se. Dobrý. Takhle vypadá ten můj skin zepředu. Prostě to takhle máte. Oči jsem si nechal původní. Takhle to máte zadu. Kapucku má. Líbí se mě. Ježiš, to prostě vidíte, to si, jako normálně se mě to vůbec nelaguje, když nenatáčím, ale teďka úplně extrémně. Těším se, až budu mít ten počítač v pohodě, protože pak to uvidíte, jak já budu prostě frčet, já budu pořád nekonečně budu natáčet, budu mít plný kanál videí, budu mít hosty, tady mám udělanou kuchyňku prostě, tady poličky mám daný, to nechám chvilku načíst, tam mám farmu, jako prostě úplně epický. A to by bylo asi tak všechno, co bych chtěl říct, a můžu vám ukázat takovou dobrou věc. Jako teďka vy uvidíte ještě něco, co jsem asi dělal předtím, a já už jdu dávno na něco jiného, protože ten hyperkam to nestíhá natáčet. Protože to, ten počítač to taky nestíhá, je to přeci jenom malý notebooček, to je prostě 3 decimetry krát 2 decimetry plocha. Tak teďka budu chvilku tady takhle. Nepadám. Nepadám. Co bych chtěl říct, jako takhle, kdo by chtěl se mnou dělat let's play na nějakou hru a nejdřív tak za ten, no přibližně za ten týden, protože budu mít ten počítač opravený a takhle jako vy už asi mě vidíte můj obraz a jestli ne, tak se vám úplně epicky omlouvám. No, nicméně jako myslím si, že hapalo a teď ten ostrov celý spadne. Cože nepadá? Co by spadnul? Hej, ostrove! Padni, takhle se mi líbíš, hodnej kluk, vidíte, takhle to vypadá, když padají ostrovy, a víte, jak vypadá, když padají lidi? No, zatím mám takhle, no, to je můj ostrov, mám to postavit na redstoneu, jsem si ho načítl, tak. No, ještě, no něco ukážu, jo, víte, jak se lítá, takhle. Au, právě jsme umřeli. No nic, F5. Kdo by chtěl Terraria nebo Minecraft poslat, jako Minecraft se vlastně nedá poslat, ale Terraria, kdo by chtěl, můžu mu poslat klidně. A znova se vás ptám, lidi, v jakým programě děláte intra? Zajímalo by mě to, hodně by mě to zajímalo a znovu opakuji, zajímalo by mě to. No, tímhle s tím asi slavnostně končím. Ještě jednou se omlouvám za to, že jsem ten zmrvil ten Let's Play z Terrarii, protože se mě to úplně extrémně lagovalo. Teď tohle z toho video vezmu a půjdu dát na YouTube. Dám tam asi video Terraria a tamto, ale to bude asi všechno. No nicméně, tak mějte se a smějte se. Čau lidi. Počkat, ještě ne. Musím vám říct důležitou věc. Scream
for cool is cool.